Vše začalo, když jsme se přestěhovali z města. Přestěhovali jsme se na toto daleké, opuštěné místo v Národním parku Modok. Zde jsem objevil opravdovou bobří kolonii. Ten bezprostřední kontakt s přírodou jsem si plným douškem užíval a brával jsem sebou kameru. Díky tomu jsem přišel na úchvatný objev. Tito bobři byli venku každý den, kromě sobot. Nikdy se mi nepodařilo udělat žádné fotky v sobotu. A tak jsem se pustil do malého bádání. A o neuvěřitelné výsledky se s vámi chci podělit v tomto dokumentu, který jsem nazval Bobři 7. dne. Bobři 7. dne.